Lidi, ještě než začnu tady to video, tak vás chci pozvat na dnešní livestream, který se bude konat 18.00, nebo je 6 hodin prostě večer odpoledne, jak chcete, na Twitch.tv/hackerone dohromady a 2e na konci. Odkaz máte kde jinde než v popisku tady toho videa. A bude se streamovat jenom Black Ops 3 Muťák. Žádní zombíci, žádná FIFA, žádný Star Wars, nic. Prostě Black Ops 3 Multiplayer. Takže já budu velice rád, když vás tam uvidím. Snad dorazíte, takže jenom k tomuhle, no a my se můžeme vrhnout na to video. Takže čus mě Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Tady v tom videu si řekneme něco o zbytečných downgradech na starší generace konzolí, konkrétně mluvím o Xboxu 360 a PlayStationu 3. Proč tady to video vlastně dělám? No dělám to z toho důvodu, že jste asi tak nějak všichni viděli, jak dopadl downgrade Black Ops 3 pro starší generace konzolí. Když tak tady máte pár obrázků, jak to zhruba dopadlo a jak ten rozdíl je neskutečně velký mezi tím. A tady je ten problém. Black Ops 3 by mohla jet úplně v pohodě na starší generaci konzolí jako jeden na next genu. Tím rozdílem, že to nebude taková kvalita textur, bude snížení rozlišení a tak dále, ale ta hra by mohla vypadat hodně podobně, akorát s grafickým downgradem, ne s celkovým downgradem, že tu hru budete mít mezi 30 až 60 FPS-kama a že místo tanků tam budou krabice, to je naprostá blbost. Ten downgrade je naprosto zbytečný, protože výkon ta konzole na to má. Sice 360 není nějak výkonná, tož sakra všichni víme, nebo PS3, to je jedno, ale Black Ops 3 by to úplně v pohodě utálo. Dobře, dejme tomu, že single player by tam teda nebyl, OK, to nějak chápu, prostě single player pro 4, OK, nebudou to předělávat, aby to mohl hrát jenom jeden člověk, naprosto to chápu, OK. Single player nebude, fajn. V tom případě by ale ten multiplayer nemusel vypadat tak hrozně a mohli by sakura pro 360 a PS3 dát Season Pass. Tahle ta dysfunkce toho Season Passu, že vy vlastně nemůžete mít Season Pass a DLCčka na 360, ani Nukedown, ani sakra nic jinýho, je příšerná, je na nic. Vy si vlastně koupíte čtvrtku hry toho, co byste si koupili na Xbox One. To je prostě blbost. A dokonalý příklad, že konzole ten výkon na to má, je novej Tomb Raider. Novej Tomb Raider, který nevím jak se jmenuje, každopádně vychází na Xbox One a Xbox 360. Tady je jasný, že na 360 to sakra může ten Tomb Raider rozjet, sice a pochopitelně nebude tak krásně vypadat, nebudou tam takový kvalitní textury, bude snížení rozlišení a tak dále, ale ta hra bude celkem podobná jako na vanku. Neříkejte mi, že ten Xbox nerozjede Black Ops 3 a novej Tomb Raider, jo, to je trošku blbost. Tady jde jen o to, že kdyby s tím výváři trošku strávili víc času, tak by to sakra mohli kurva optimalizovat pořádně a aby to běželo naprosto normálně. Dá se to, úplně v pohodě se to dá, ta konzole není nejméně výkonná, co kdy byla, ta konzole má poměrně ještě vysoký, dejme tomu výkon, v úvozovkách vysoký, který by ještě mohl rozjet ty některé hry, které se ještě dneska vydávají, tím, že prostě tam akorát budou horší textury, bude tam blbý rozlišení, ale furt by se mohly vydávat tak, aby to připomínalo ty next genové hry, úplně v pohodě by se ty hry nadále mohly vydávat, já chápu, že to je moc nákladný, co nejvíc to optimalizovat, že s tím je hrozně moc práce a že vyváři se spíš budou soustředit na to, aby to nějak odflákli na vanko, než aby to odflákli na 360 s tím, aby to teda nějak vypadalo, chápu. Ale neříkejte mi, že ten výkon na to ta konzole nemá. To je samý jako Xbox One. Některé hry na Xbox One nejsou ve Full HD, ale to neznamená, že Xbox One na to nemá výkon. Tam jde o to, že ty vývojáři si s tím nedají tu práci a neudělají to pro ten Xbox One v Full HDčku. O to tady jde. Tady jde o to, že vývojáři se s tím prostě nechtějí srát, nechtějí to proto optimalizovat, tak to prostě radši vydají tak nějak jako, že tak není tam Full HD, tak jako co už, no. Takže prostě tohoto mě na vývojářích poslední dobou hrozně sere. Že naprosto serou na jakoukoliv optimalizaci, ať už pro konzole nebo pro počítače. Začalo to počítačema, když se to přenáší i na konzole a začíná mě to hodně serát. No, doufejme, že do budoucna se vývojáři trošku zpamatujou a ty hry začnou dělat pořádně ve Full HDčku na 60 FPS. A jak mi nikdo netvrdí, že Xbox nebo PS4 na to není dost výkonná. Ty obě dvě konzole jsou na to dost výkonný na to, aby ty hry rozjely ve Full HDčku 60 FPS. Naprosto v pořádku. Tam jde jen o to, jak to ty vývojáři optimalizují pro ty daný konzole. Takže to asi tak nějak všechno pro tady to video, svůj názor tady na to napište dolů do komentářů a já se s vámi loučím z tohohle videa. Mějte se hezky, užijte se zbytek dne. Zapomeňte tohleto video sdílet, protože tím mi hrozně pomůžete a zatím čus.